Ahoj. Jsme na severním pólu. Nebo možná v Antarktidě. To je prostě jedno. Jsme na cestě k nám a je tady hrozně sněhu. Což je dobře. Protože je led. Vidíte? Sněhové plány, ano. A tam jsme se klouzali z kopečka. Posvátný kopeček. Videa uvidíte později. Ano. Je to tu skvělé. Až na tu zimu. Ano. Za uši rvoucí. I za nohy. Natáčím dy. Zdravíčko. Severní pól je úžasný. Jistě, ty tučňáci. Já někam utekli zrovna. To nebyli tučňáci, ale cikáni. No, když říkám černý jako černý. Až na tu zimu. Tučňáci, Tak nám zatancujte. cikáni. Zatancujte po těchto skvělých plošinách. Jistě. Ano. Ano. Ano, osamocená taška ležící a Diana se opile motající. Nohy sebou klátící. Ano, jistě. Nová hymna od doktora Edkra. Tak, Se musí. to jsme zase my, Medy. Ano. Me. Dy. Dy. Me. Vlastně obráceně. Me. Dy. Ano.